Dnešní téma je bydlení v malém bytě. Spousta lidí si myslí, že garzonka nebo malý byt je prostě jenom o šetření peněz, o šetření prostoru a o nějakým jakýmsi přežívání. Nicméně může se i v garzonce nebo v malém bytě bydlet designově, pěkně a zároveň i komfortně. Víte, my dneska máme to téma malý byty, jo. Říkám si, jako, jak jsme na tom my v Česku a na Slovensku, protože u nás všichni si řeknou, je malý byt, to nebude komfortní žití a podobně. Jak jsme vlastně dneska teď na tom? No my v Čechách a na Slovensku sme na tom tak, že máme takisto také chytré riešenia. To znamená, máte gauč, viete ho rozložiť na jedno lôžko, viete ho rozložiť na dvojlôžko, na takú manželskú posteľ. Tie chytrejšie nábytky dokážu na trojlôžko, alebo po prípade tam môžete mať ešte úložný priestor. Víte, já ještě hledám v tom komfort versus úspornost, co se týče prostoru, tak v tom jako hledám, jestli opravdu tyhle ty dvě věci můžu mít jako v jednom. Jo, říkám si, jestli prostě ta skládací postel, včetně té matrace, která je taky skládací, dokáže tím komfortem jako konkurovat posteli manželský, která má prostě nějakou vyšší matraci. No, určite nie každá rozkladacia posteľ alebo rozkladací gauč vie konkurovať manželskej posteli. Je dôležité, aby diváci pri výbere takéto postele sa pozreli priamo v predajni, z čo sa to skladá, aký je tam buď rošt, alebo ten rozkladací systém a hlavne aký je ten madrac. Jasne. Pretože ak je ten madrac tenký 8-9 cm, tak to nie je dostatočné na každodenné spanie a určite nie je na to, aby ten človek sa dobre vyspal a ráno stal fit. Jasne. Ale sú postele rozkladacie, ktoré toto majú zabezpečené, ten madrac sa tam ale neroluje, ten sa buď len rozloží na jedenkrát a už má tú výšku povedzme 14 cm, tie peny sú kvalitné a hlavne počas celého dňa sú není zrolované. Oni sú ako keby stále v tej svojej správnej polohe. Jasne. Takže na toto, keď si ten divák dá pozor, tak vybere ozaj tú správnu posteľ do toho malého priestoru, na ktoré môže spať každý jeden den alebo každú jednu noc. Jak třeba se dá případně řešit jako chytře, efektivně a zároveň i hezky designově ten prostor? Když si představíte, máte prostě jednu místnost. U čeho úplně nejdřív začít? Co je to nejzásadnější? Tak ja by som začal s dekorom. To znamená, že páči sa mi nejaký odtieň dreva, nejaký dekor, ktorý chcem, aby v tom obýváku alebo v tej ložnici bol prevládajúci. No a od toho vychádzam. Čiže zladím si posteľ a všetok ostatný nábytok. Jasne, jasne. Tak díky. Ďakujem aj ja. Majte sa.